Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invektu, a tady ta úžasná slečna vedle mě je čerstvá Miss Akademia 2013. To znamená, že to je nejpěknější a nejchytřejší vysokoškolačka na území Čech, Moravy a Slezska pro tento rok. A tady slečna se jmenuje... Martina Palacká. Martina Palacká, a já jsem tady Martině chtěl moc poděkovat, že si na mě udělala čas. Chtěl jsem ještě jednou dodatečně pogratulovat a my tady teďka fotíme na projekty Viper, Invecto a Dudna a nějaké další projekty a další videa uvidíte z focení. Lidi, tak se zatím mějte a čus! Čau!